Oni třeba i tu břízu, to jsou blbci. No a i to? To zábradlí, no, protože jim bylo moc barvy, tak teď oni co s tím, že? Ty konci už to bylo asi roztřepaný, protože mě bude bolet ruka. Kam to vám potrší, ale teda to drží něco. Střelba, to taky střelba, ale kluže to. Proporek leží, chlapec klečí,
Pojď.
Jo, kup gol!
kukoutli! Máš to natočený? Já kukoutli! Zrovna mě došel film. Nevadí, hlava hraje furt, pojďte! Takhle špatná hlava. Ale to byl tak. Málo kdy takový góly dáváme, ale to se dostává. No, tak je dostává. Ale teda, protože to bylo mělo každé. Víš, že to mělo všem všetko. Dobře, pojďte! Tím fakt, tak je. Je to pravá, je to dobrý. Chtěl si, to si zapsat hladu. Tam určitě. Klády prší ještě. Co? Co? Pojď! Ale ne. To nešáhl, slova? Pěkně. Na paty. A mu to krásně teda dal tomu myslím. Tak určitě. Tak určitě. Dobře, Rozhýbat. Povídat, budu
Jirko, dobře. Ah!
Nevadí, pěkně. Thank you.
No i blízko už se to píská.
Ulica. Výborně, Pepo. Toč. Ale takhle vysvětlím, ale Marko, když skončí, už se ono už to jako, já to říkám.
Tak jdu do něho, že to je tobě! Ne, Zara. To šlo od modrýho, ale... Proto? To šlo od modrýho! No jo? Od ramena. Teď to uklidí. Tam s tím zase pochoduješ. Pískni, už máš 45, tam se nic ani nezdržovalo. Celkem je k ničemu nepustím. Ale my se můžeme domluvit, potom mají.